Smyk na vlhké vozovce byl s největší pravděpodobností příčinou závažné dopravní nehody, ke které došlo dnes po 14. hodině na 1,8. kilometru dálnice D1. Řidič Tatry 613 nezvládl řízení, dostal se do protisměru, kde se srazil s protijedoucí Škodou 120L. Tři lidé zahynuli na místě, dvě osoby byly převezeny do nemocnice s těžkým zraněním. Příslušníci veřejné bezpečnosti žádají v této souvislosti řidiče a cestující autobusu, kteří poskytli bezprostředně po nehodě pomoc postiženým, aby se přihlásili na kterémkoliv oddělení veřejné bezpečnosti ke svědecké výpovědi.